Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další mise z Mafia Speedrun tutoriálu. Dneska si ukážeme volební kampaň. Hnedka první věc, co se tady můžete naučit, tak je to, že při těchto titulcích doběhnete co nejblíž ke dveřím v té Salieriho roomce, kde vám vždycky vysvětluje popis mise. A v momentě, kdy skipnete ukázku, tak hnedka otevíráte ty dveře a utíkáte za Ralphem. Takhle a valím co nejrychleji za Ralphem a okamžitě s ním započnu rozhovor. V momentě, kdy on se zohne k tomu autu, že ho začne opravovat, tak jste v píči, jo? Ale pokud se vám to posere, tak serte na to a běžte zrovna k Vincenzovi. Hey, paraît que t'as un flingue plutôt spécial pour ma pomme, Vincenzo. Faut que tu descendes un mec de loin, c'est ça? Alors je t'ai trouvé le flingue idéal. Les soldats s'entraînent avec des lunettes montées sur ces fusils standards. J'ai mis la main sur un Mosin Nagant. On le fabrique ici, mais les Russes l'ont amélioré pour les tireurs d'élite. C'est une arme efficace et précise. Intéressant. Bon, j'espère qu'il marche bien. Hey, Tommy, prends aussi un calibre normal. On sait jamais sur qui on peut tomber. Ça, tu peux le dire. Merci. Tak, pobrali jsme zbraně, co budeme potřebovat na atentát a vracíme se za Ralphem, který se zohne k zámku a můžeme hnedka valit do bolťáku. Takže k němu nemusíte ani běžet co nejblíž, jenom stačí, když začne on mluvit a hnedka berete svoje auto a valíte pryč. No a vyrážíme do věznice. Co se týče policajtů, tak úplně nevím, jestli tady nějak extra vadí, protože vy budete lézt do toho kanálu. Takže si myslím, že to je docela v pohodě. I když teďka jsem chytl sice pěšáka, ale nikdy se mně nestalo, že by mě pronásledovali až úplně k tomu kanálu. Vlezeme do kanálu, tady toho dělníka vůbec nezabijíme, neskováváme ho do toho kanálu, je to zbytečný čas. Už se zase těším na chytráky v komentářích, kteří budou psat, kdybys ho, Peťane, hodil do toho kanálu, tak potom nemusíš řešit žádnou hlídku před věznicí. Dámy a pánové, nebudete tomu věřit, ale já i ostatní raneři to víme. Bohužel to zabírá nějaké sekundy, tudíž ho tam nehážeme a riskujeme to, že ta hlídka venku bude čekat. Děkujeme. Vylezeme z hajzlu, teda z kanálu, no i když do toho kanálu tečou hajzlové splašky. Můžete tady zahodit Cold Detective Special, protože ten je k hovnu, akorát se vám bude plést v inventáři. Vydáte se tudyma. Tady ty schody můžete vyjumpovat, ať je to trošku rychlejší. Tady vás čeká fidlovačka takzvaná. Můžete se rozhodnout. Vykopnete dveře, seberete brokovnici a vystřílíte to po cestě, co budete utíkat doprava. A nebo to uděláte jako já, že si prostě řeknete YOLO a utíkám, aniž by jsem se tam zabýval těma bezdějákama. Šup, brokovnice a valím. Jediné, koho zabiju, tak je tady ten holohlavec. Nalevo máte lékárničku, pokud si nevěříte, já jsem si nevěřil, takže jsem si ji bral. Tady brokovnica, zabijete, seberete, dobijete náboje. No a teďka se modlíte, ať se dostanete až nahoru do věže. Tady zase jedu YOLO, vůbec se nepozastavuji a utíkám nahoru. Jediné, koho zabijím, tak je zase ta brokovnice tady, jako poslední. Zahodím brokovnici, nachystám si, nosím nugát, zavřu tyhle dveře
Teďka si dávejte pozor, nevím, na čem máte nabindované odstřelovací módy, jo, takže to si musíte nastavit sami, já to mám tady na Očku. Zabijete politika a zde, pokud máte dostatek HP, můžete takhle skočit. Tenhle skok vám sebere 34 HP, mám takový dojem, takže si to musíte propočítat. Ustřelíte zámek, koltem 1911 nejlíp. A teďka si ukážeme tu druhou stratu, když máme málo HP. Zabijeme politika, zahodíme nugát a tímhle způsobem se dostaneme dolů. Jednoduše se běhneme pozdí, tady do těch schodišť. A po případě ještě můžeme zabít některé psíky, kteří by nás mohli pokousat. Tady na ty detektivy napravo se normálně vyserte, valte do svého boltu, dejte starting s inventářem zase, protože někdy se tady stává, že ten jeden detektiv vám nastoupí jako spolujezdec. Nevím, proč se to děje, a jednou mě tak skurvili rán, že jsem měl asi 2 nebo 3 HP, on je nastoupil jako spolujezdec a jel se mnou až k Salierimu baru. Tam jsem samozřejmě spanikařil, on vystoupil a zabil mě. Takže nice. Proto je dobré začít startovat a dávat ten inventář. V momentě, kdy slyšíme, že auto už frčí, vypneme inventář a jedeme. Tak jo, to je pro tuhle misi všechno, já se loučím a příště se uvidíme u doutníků, dámy a pánové. To bude největší pain z celého speedrunu, řekl bych. Mějte se, dejte like a čau.